takové, chlapci? Haló? Snowboard. To mi tam možnáváš. Vidíš toho? Vidíš tu moji postavu? Zdravím všechny, moje jméno je Yoga, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme vánoční GTA 5 speciál z nového Import Export DLCčka, ukážeme si nějaké autička, ale nemůžu tady být sám, a jelikož Petráček nemá čas, je na intru, furt slaví Vánoce, já nevím kolikrát do roka on je slaví, ale... Prostě... Slyšeli jste to? Jsem tu s Rinem, ahoj Rino. Ahoj Rino, ale odhlásil si se. Ne, mě to spadne prostě vždycky v pravou chvíli, to není možné. Spadlo to! Ahojte, čaute, zdravím vás, vítam vás pri ďalšom dieli z GTAčka, opäť to bude ďalší nadúpaný diel, pretože tu mám úžasného hostia a tým je... Rino! Oh. No a teraz si ty kedy to začneš, okej? Dáme, že pozdravte do videa. Zdraví, koľko ľudí nás pozdraví, aký sme úžasní. Počkaj. Hori. Už k vám letím, hoši. Stoj. Už jsem tu. Áno, ja by som už rád letel, ale... Už jsem tu. Už aj ja idem. Už ja idem pomaly. Už aj ja. Dám peniaze. Všetci len kvôli peniazom všetko robia. Devko. Už aj ja idem. Normálne všechno pro peniaze. Už aj ja pomaličky. Ja sú hasič, ok? Ja sú hasič. Áno, ja som autobusár, takže máme uvidela skranie. Nechceš umyť tvýho autobusa? Mýho autobusa? Umýli môjho autobusa. A po... Poď si to začať to svoje videjko, o Giko. Ja už som si ho začal? Ja už dávno... Áno? Ja už dávno jedu, my už paříme normálne, že jo lidi? Áno? Aha, hádžem gule. Aha. Olej! Hele, chlapče, soustřed se na řízení a nech ty koule na pokoj. Dobre, ale ja mám vodičský chlapci. Kámo, ty prostě sedíš takovej ten autobusák a ty tady prostě sedíš na pohodu bez kalhot a házíš si sněhový koule. Ja som videl mekáč, hochu, počkej. Ne, žádný mekáč. Videl si, ty si vystúpil? Ja som byl ve first personu, kámo. A ja som normálne proskočil, ja som proskočil oknem z toho busu. Ty si vystúpil? Jo. Tak nač... Ej. Ogi, kde si? Tu som. Ogi, haló. Ogi. Ja si beru tenhle druhý bus. Dáme rejsy. Dobre, ja som červený, akože dikuláš. Akože noob. Kolik vezeš lidí? Hej! Už žiadnych. Kam sa cpeš s tým autem? Pane bože. Ešte tak 30krát poďme, ale si mister robil. To si děláš srandu, kámo, co to tady dělám? Ty si amatér totálny. Kde máš lietadlo? Ja viem, kde ho máš. Nepomôžem, ja idem povedať lietadlo. Áno. Áno. Kámo, ja som si s toho dostal. To je úplne impossible. Toto je ono? Haló. Mne to zase spadlo. Už není. Spadlo to! Pojď, vem to nahoru a vem nás na Mount Chiliad a tam přistaň, to je takovej challenge. Dobre. Ja to totiž umím. Ale ja nevidím ani prd, ty kokso. Ja, pohoda, prosím tě, ja vidíš? Vidí, ale oz, ja nevidím, či idem hore, alebo či idem dole, alebo kam idem. Teďka si nad mojí jachtou, tam sa taky vydáme potom, ok? Ty kokso, ty máš jachtu, ty máš všetko, ja som chudobný youtuber. Inak už sa točí, nie, už sa netočí. Ale pozri sa, nejak nám odchádza motor. Do teplých krajín sa rozhodol ísť. V pohode, tu pristaneš, jsi přece frajer, ne? V pohode som. Budem sa kuľovať, prosím ťa. Kamu, co to je za človek? Budem sa kuľovať. To sa ani opýtať nemôžeš. Ja neviem, nebo mám sa o nej postarať, nebo? Bože. Ale jasne, že sa budem koulovať. My dvaja sme takto vepředu. Ty kokso, ale toto motory nevyzerajú dobre. Ale pohoda. To musíme doletieť, ale počkaj. Kamu, ale ty neumíš pristáť na Chiliadu. Ale čo by som nevedel? Nejak, lebo nám zdochnú motory už. Ešte predtým, než pristaneme. Tak to máš vymyšlený. Dámy a páni, pripravte sa na núdzové pristátie. Lietadlo ovláda najlepší pilot Rino. Ďakujeme, že používate lietacie linky. No ale nám zdochli motory, chlapče. Ven! Rýchlo, vystup! Oni to nepřežili. Ďakujeme za váš... Ďakujeme, že ste využili naše aerolínie. A vidím ťa, more. Kámo, jedinej ja a matka sme tady přežili. Hej, matka? Kámo, oni tam posílají ty světlice, ne? Chudáci jste tady nastáli, vy už se odsaď nedostanete, kámo. Kdo to po mně střílí, jaký hovado? Já nevím. Nevíš? Shit. Nevím. Hej, klidek, hoši, klidek, jo? Kámo, já si zavolám normálně helikopteru a všechny vás zachráním, jo? Hej, mám vzít jenom tebe a utečeme elegant menovi. Ano. Já ho tam nechám na té skále. Ten tady zůstane, kámo, ten tu bude muset jít pěšky. Na veky, pešky, ano. Pešky. Nestudíte nohy? Nie, já jsem otužil. Hej, chlapci, haló, snowboard. Ne, to není dobrý. Uf, dobrý, my žijeme. Riadný snowboard, vidíte si to? Kámo, tak to je záchranná akce, prostě jak námořní vyšetřovací služba, tohle. Pome, daj si vinko. Rinko si dá. Počkáme, až ten elegant man přijde k nám, že bude chtít nasednout a pak mu uletíme. Ano, to uděláme. Tak jo, get ready. Bám hory. Pojď, máj začúrať. Ale ako frajelsky si odletel tak dozadu. Kámo, rychle, ale on nás zastřelí. Ona se střelí down. A nebo píše do chatu a brečí. Dám si drink, chlapci. Tak teďka už na nás nedostřelí. Chlapci. Dobře odvedená práce. To je. A ta hudba do toho. Kámo, tak jo, hele, tak si piš ten příspěvek na Facebook. Ano. A ty si... Hej! No mohlo se toto stát. Co tě zabilo? Vrtule? Tvoje trápné vrtule na vrtulníku. Jak tam padal? Rinoušuje mi tě líto. Ale držubonění ti má vůbec líto. Není no. Já to jsem jako dělal. Ale do výřivky, pojď. Ticho, já bych som aj rád šel do výřivky, keby ma niečo náhodou nezabilo, že? Co to mohlo být? Vôbec netuším, čo to mohlo byť. Vôbec, akože absolútne neviem. Ten týpek pro tebe letí. Neviem, jak si to zasloužil, že pro tebe letí, ale proste pro tebe letí. Letíš po mňa? Letí po mňa? Matko. Ďakujem, matka po mňa letí. To mi tam hošávaš. Vidíš toho? Vidíš tu môj postavu? Neviem vôbec. No to teda nevíš, kam. To teda vůbec netuším, Mori. Netušíš. Já jsem vlastně chtěl ukázat nějaký ty nový vozidla z Import Export, takže fakt jakože mám tady vozidlo, které... Já vím, co si zavoláš. Čo. Já vím, tu štvorkolku na vodu, alebo to auto. Jo, kámo, máš to? Nemám, a kde by som to zabral, Mori, to stojí veľa. Ne, když je to levný, prosím tě, milion. A zpomal. Jo, tady ta tečka. Co? Pane bože. Tam mi někdo vzal. Tak jo, kámo, beru to vodní vzdušný vehikl. Ještě si ho naupgradím, ale já si ho ještě naupgradím. Dobré. Potom vezmu to rocket vehicle, ok? Hej! To je jenom pro jednoho. A já čo? To je jenom pro jednoho. Stále matku. A já mám akvaauto, aha. Počkej, tady už je dostatečná voda. A já mám akva. A teď to tady sviští na skútru, dámy a pánové. A já mám aha akva, vidíš? Hele lidi, podívejte se na to, já mám akvaauto. Vidíte to, vole? No, tak to vidíte, mám akvaauto. Ako nič, aha idem akva, vidíš? Ako nič, mám akvaauto. Pohodě, ale prostě vidíte to lidi, tohle je naprosto úžasný auto, tak jedno z nových a podívejte se jo, jedu ve vodě, to je úžasné prostě auto skúter. A vidíte, podívejte se ve vodě, normální auto. Zatažený kola, jo? Jako vyjedu na vodu. Zatažený kola, teda, jo, ne, na vodu, ale na vidíte to? Vysunou se kola a já jedu normálně. A vidíte, aha, a já nemusím ani zasúvať, ani vysúvať, vidíte? Vyjedu na pevninu, vole, jo, a jo, hele, a kola jsou stále Rino, hele, Rino, tak jedem na moře, oka? S tím autičkem. Jo, oka, ako nič, ako nič. Ako nič. No skús? No skús, hej? Skús. No, pozraj ho. Když podržíš ho, tak změníš ten mod. Ty jedu ne, to není zase tak hluboký určitě. A já pôjdem pešo, nie? More. Do prdele. Táto ako je mega. A teraz keď si stlačím ho, utopím sa? Ne, pojede to stále. Kamo, já se ale topím, jeď pro mě. Počkaj, teď už idem. Ale ako pôjdem po teba, keď to je len pre jedného? No, ber si to, ber, choď preč, nemôžem sa pozerať na teba, aký si smutný. Ja idem pešo, ja som smutný. Ako to funguje s tou kupou? No tak, počkaj. Nijak, nefunguje to, je to noob. Takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte tam dát like. Doufám, že jste dokoukali dokonce úplně bez přetáčení, bylo by to parádní. Těšíme se na vás teda zase u dalšího videa, užijte si svátky šťastný a veselý. Vím, že tohle, doufám, že tohle video stihnu 24. protože jestli ne, tak je to velký problém. A Rino, ještě jedna koula, zabiješ mě a zabiju já tebe. No, každopádně díky, že jste koukali a čau.